Jedna strana vědců, nebo kteří se zabývají tím kosmickým zářením, tvrdí, že v podstatě by tam ta hustota toho záření měla se ukázat jako hustší, protože vlastně díky geomagnetickému poli prostě Země by se tam měly jako v podstatě svést, laicky řečeno sklouznout jakoby to záření k těm pólům, nicméně druhá část zase tvrdí, že to jako úplně vliv na to nemá, takže uvidíme, co ten sběr dat přinese, jestli potvrdí tyhle dvě teorie. Poslední 3 měsíce od ledna v podstatě do konce března jsem byl na Antarktidě, na stanici Johanna Gregora Mendela, kterou spravuje Masarykova univerzita v Brně. Pracuji tam jako technik, každoročně tam jezdím teda na 3 měsíce a snažím se tam nějakým způsobem vytvářet a udělat zázemí vědcům, aby měli pohodlí pro svoji práci a výzkum. Z dlouhodobého hlediska je tam nejcennější ten dlouhodobý sběr dat, kdy vlastně už tam několik let, v podstatě v desítkách let některé výzkumy už probíhají. Je vlastně každoroční sbírání dat, měření sněžníků, ledovců. Vlastně v každém tom oboru prostě tam mají nějaký svou škálu sledování. Oborově se to tam jako nějakým způsobem prolíná, ale nicméně třeba u toho dlouhodobého měření právě u toho kontinuálního sběru dat je právě hodně třeba důležitý právě ten dělání těch vrtů do těch sněžníků ledovcových, zkoumání jezírek ledovcových, co se týká lišejníky, mechy, prostě vliv UVčka na rostlinstvo a tak dále. Jste byl tak hodný a tentokrát jste spolupracoval i s Advacamem. Ukažte nám vlastně teda čím a co jste tam měl za úkol měřit. Tak měřili jsme vesmírné záření. V podstatě jde o to, že jsem od firmy Advacam vlastně získal takovéto zařízení, které je vlastně identické se zařízením, které měří na Mezinárodní vesmírné stanici. Jeho velkou výhodou je samozřejmě velikost a rozdíly v měření, a tak samozřejmě zjistíme až po analýze dat. Je k tomu teda potřeba vždycky jako počítač. A mým úkolem bylo v podstatě každý ráno spustit sběr dat a vlastně 24 hodin all day, every day se vlastně sbírali data do počítače, takže tam přes 50 měření. Jsem chtěl mít tu věc pod kontrolou, takže jsem ji měl v podstatě na stanici a spouštěl jsem vlastně program každý den ráno, v podstatě ještě jenom jsem slez z postele a vlastně ještě než jsem si udělal hygienu nebo jsem se nasnídal nebo došel na toaletu, tak vlastně první, co bylo, každý den jsem spustil sběr dat pro firmu Advacam.